Mám dobrý vlasy? Dobrý. To nejsou vidět moje špinavé nohy. Cítíš ten vzduch? Jo, cítím, no. Tak jo. To je čerstvé, jak venku. Tak ahoj, já vás zdravím tady z Louky Blanenské. Dneska jsem si sem pozvala Natálku, absolventku Mastermindu Komunikuj se a vlastně klientku, kterou mám na individuální péči. A to z toho důvodu, protože její cesta za tu dobu, co společně pracujeme, je velmi, velmi zajímavá. Začíná se to vyvíjet, začíná to mít šmrnc a drive. Proto jsem si říkala, že bude fajn, když spolu prohodíme pár slov. Dobře. Naty, tak mi řekni, kdo vlastně jsi? Dobře. A co děláš, nebo co máš ráda? No, mám se představit, jo. Takhle. No, takže, já se teda jmenuji celým jménem Natalie Anna Grechová. Na sociálních sítích vystupuju jako Naty Music. A kdo jsem? To je dobrá otázka. Já bych řekla, že jsem taková průvodkyně hudbou a průvodkyně hraní na kytaru a vlastně taková v podstatě i duševní podpora při výuce na kytaru, takže tak. A aktuálně je mi 14 let a věnuju se teda, jak už jsem říkala, hudbě a takže. Jak se to tak stalo, že ve 14 letech můžeš být vlastně duševní podpora pro někoho, kdo chce začít hrát? Jak se to vlastně stalo? Takhle, já jsem jako odmala věděla, že budu něco lidem předávat. Já jsem nevěděla co, ale věděla jsem jak. Já jsem věděla, že budu natáčet na YouTube, protože já jsem prostě v takový ty generaci, že jsme prostě sledovali všechny ty youtubery a tohle, takže mě to jako hodně bavilo, hodně mě to jako naplňovalo, ale nevěděla jsem, jak začít a vlastně jsem ani nevěděla, co budu jako na tom YouTube natáčet a jak to. No a tak jsem prostě jako přemýšlela, prvně mě napadly samozřejmě hry, protože já když jsem byla mladší, tak jsem hrála počítačové hry, jak ujetá prostě. Ale to jsem jako hodně brzo jsem zjistila, že tohle není jako úplně to pravé ořechové. No a já jsem od 7 let jsem hrála na kytaru, nebo hraju na kytaru. Bylo to v podstatě takový v uvozovkách náhodné, ono to náhodné samozřejmě nebylo, jo. Já jsem dostala svou první kytaru na Vánoce v roce 2016. Předtím jsem chtěla hrát na housle a najednou prostě na ty Vánoce tam byla tam prostě kytara, já jsem nevěděla, já ani si nepamatuju, jestli jsem si ji přála, nebo jestli prostě mě ji rodiče dali jen tak, nevím, ale prostě tam byla. No, rok si ta kytara ležela v koutě a pak jsem na ní začala hrát a před tak rokem mně došlo, že vlastně to je to, co těm lidem chci předávat, ale pořád se nevěděla, jakým způsobem, nebo jako, jak jim to mám předat, jak jim jako, aby to pochopili a aby je to doopravdy bavilo. No. A já jsem potom v prosinci prosinci minulého roku 2023, jsem teda začala spolupracovat s Hankou Grmelovou. A tam jsem už věděla, že někdy v blízké době se mi to povede a začnu opravdu tvořit. Takže se mi to povedlo a 13.4. roku 2024 jsem vydala své první video, kde jsem se lidem představila a vlastně jsem jim jako vysvětlila, jak ten můj YouTube kanál bude fungovat. A jako začalo mě to neuvěřitelným způsobem bavit, dokonce i ten střih videa mě neuvěřitelným způsobem baví, i ta grafika, kterou se vytvářím, je prostě úplně skvělá. A dokonce už se mi jako povedlo v podstatě i jako vymyslet, jak jim to vlastně budu předávat.
já jsem se rozhodla, že jim to budu předávat formou vlastně, že hudební nástroje mají duši. Jo, všechno na světě má duši, úplně všecko. Takže třeba i tráva, kterou tady je, nebo stromy, jo, i vzduch má duši, úplně všechno. A i kytara teda. A já jsem pochopila, že vlastně to těm lidem mám předat. A vím už vlastně jak, že v podstatě kytara a všechny hudební nástroje mají 4 takové fáze. A ty všechny fáze se musí jako splnit, abyste jako hráli na kytaru. Ale kytara vás zkouší, jo? A hudební nástroje vás prostě zkouší. Oni mají hodně rádi takovou tu, jak kdyby postrkování do vás, ale takové dobromyslné, nebo jak se to říká přesně. A vlastně i teď, i když já už hraju 7,5 let na kytaru, tak furt mě kytara zkouší a furt si se mnou dělá jako takové srandičky. A vlastně jsem pochopila, že furt vás to bude zkoušet, ale budete stále lepší a lepší díky tomu, takže. To je super, jak jsi moudrá, mně se to na tobě líbí, že tobě fakt stačí málo, jenom tě vždycky tak jenom trošku postrčím, trošku tě jako naťuknu a už to tam vlastně, tam je to dávno hotový, takže s tebou se pracuje úplně samo. Prostě už je to jenom připravený a já jenom tak vždycky a už to je. Už to tam je připravený. A je to přesný, protože ono všechno má, všechno je tady, jsme prostě tělo, mysl i spirit. Jsme tady 3 složky a všechno je tvořeno z prány. Ty jsi říkala z duši, ale je to ta vlastně prána, ten dech vlastně božský. A vnímáš to naprosto skvěle, je to tak. A tvoje podání mě nesmírně baví, protože je to hravý, umíš to skvěle vysvětlit a už tady jde vidět, jak jsi neuvěřitelně profesionální. Takže je mi ctí, že můžu jít na té cestě s tebou. A jak už jsi tady říkala, tak nevěnuješ se jenom hudbě a tomu, že natáčíš sama na YouTube, ale sama si začínáš stříhat ty videa a věnuješ se tady tomuhle. Takže to je další věc, co vlastně můžeš nabídnout světu, protože nejenom, že na to máš oko, máš na to prostě dár, jde vidět, že jsi jako komplexní balíček prostě toho, že od toho, že si písničku napíšeš, tak si ji sama natočíš, tak si ji sama sestříháš, pak si ji sama vydáš, sama si to popíšeš. Takže jsi i úžasná vlastně pravá ruka pro někoho, kdo by třeba chtěl oporu do biznisu, do podnikání, tak vlastně tady je úžasný, nadějný, mladý talent, který protože nezáleží ani na tom, samozřejmě skills jsou jedna věc, schopnosti a udělat to po technické stránce je jedna věc, ale dát tomu tu duši, dát tomu tu energii a vlastně to je to, čím se zabývám zase já, komunikovat tu energii té značky, tak to je zase věc druhá a to tam ta Natálka umí propsat, dát tomu ten drive, dát tomu tu emoci, dát tomu tu šťávu a to je zase něco, co neumí každý a Natka to prostě dává takhle, si to vždycky z prstu a dá to tam, pošle to tam úplně vlastně přirozeně, což je za mě velice cenný. Takže i tohle je vlastně něco, nejenom, že můžeš pohladit duše lidí tím, jak úžasně hraješ a tím, jak zpíváš a to, co předáváš, ale vlastně i můžeš jim pomoct i tímhle tou technickou i výpomocí s videama, což je super. A myslím si, že to u tebe má veliký smysl. Já vnímám vlastně i u tebe, jako když si zaplatím tvoje služby, když vlastně ty peníze dám tobě, tak tam vnímám vlastně obrovsky tu božskou flow, protože vím, že je to u tebe v dobrých rukách, vím, že ty na tom prostě porosteš, že tím zase budeš posilovat další lidi a v tomhle je podle mě ta hojnost. Ne to vyplácnout tam někde pro nějakou no-name agenturu v podstatě, která ti to taky udělá profi, ale kdy nevíš, co tam je za lidi, ale podporovat se vlastně tímhle způsobem, tím, že opravdu máš zatím toho člověka, kterýmu důvěřuješ, u kterého víš, co do toho propíše vlastně do těch tvých věcí, protože já už se na to dívám
dívám vlastně z pohledu i jinýho, trošku do hloubky, že když někomu vlastně dávám, svěřuju ten svůj vlastně produkt nebo tu svoji nahrávku, tak mi záleží na tom, co on do toho propíše. Prostě jaký on u toho má nastavení mysli, jak u toho on přemýšlí, co z toho pak co z té nahrávky jde pak cítit. Takže a u tebe je jistota, že prostě tam bude ta láska, že tam bude vlastně to nadšení a to, že tě to prostě baví. A to vlastně potom ten produkt nebo prostě ta nahrávka nebo to video to pak vlastně ještě posílí. A no ono je podle mě hodně důležité u těchto jako lidí, kteří dělají tu postprodukci toho videa nebo různých jako nahrávek nebo rozhovorů právě, tak když třeba už to natáčí, tak je kdyby přemýšlet už trošku nad tím střihem, že teďka například mě teďka úplně naskočila úplně jako věc, že tohle tam musím vystřihnout, tohle tam musím dát, tohle tam jako udělám. A to by každý, jako kdyby ten střihač by to měl jako mít, protože může se to během toho videa samozřejmě měnit, ale mít kdyby tu myšlenku, jak kdyby udělat, aspoň jako mírně, jo? Nebo když se třeba kouká na nějaké video nebo na nějaký rozhovor, tak a vidí tam, že tam někdo něco stříhá, tak třeba si i říká, kdyby, jak by to on udělal, protože i tak se ten člověk zlepšuje, že vlastně si říká, jo, takže ono to jde ještě zlepšit, i když už to někdo udělal, takže to je taky podle mě důležitý, no. Super, že jsi to řekla. A tady jde vidět vlastně, jak nad tím už i přemýšlíš. Takže vlastně ty nebudeš parťákem jenom na postprodukci, ale i třeba na celé to natáčení. Že prostě udělat vlastně celý ten koncept. Jakoby takovej poradce, průvodce s tím, hele, chci natočit teďka tohle video, můžeš mi poradit, jak by to mělo vypadat, aby jsme si ujasnili, jo, ať si s tím člověkem ujasníš vlastně myšlenku, jak bude vypadat, jaký vlastně má záměr, jak chce, aby vypadal konečný výsledek. A ty ho tím vlastně už mu můžeš být tou oporou po celou tu dobu. Mm-hmm. A jak jde tady slyšet, tak tohle je docela sázka na jistotu, protože jde vidět, že o tom umíš přemýšlet, že prostě do toho dáváš jak tu logiku, jak to racio tam zapojuješ, tak vlastně i to srdce a to je v tomhle hmotném světě neuvěřitelně důležitý. Tak jo, Natálko, chceš ještě říct něco na závěr, co si myslíš, že má zaznít? Já nevím, ale asi takovou moji nejoblíbenější větu, a já to říkám skoro všude a skoro každému, nikdy se nevzdávejte. Jo, protože ono to může vypadat jako prostě jenom věta, ale ono to má fakt jako takovou hloubku a má to nějaký počátek prostě. Protože to není jenom kdyby slovo, ale ono je to kdyby taková fráze, která by se měla používat při každé situaci, jo. Takže tak, no. A já mám takovou a ještě super větu, to bych ještě chtěla vysvětlit. Pokud někdo sleduje moje videa, tak si možná všiml, že já všude na konci říkám jednu takovou větu a to je hrajte, užívejte a hlavně žijte. Mě to napadlo jen tak v podstatě a vlastně jsem potom pochopila, co to vlastně znamená, jo. Já jim teda předávám hru na kytaru, takže tam to hrajte, pak užívejte úplně všechno, co děláte, takže i tu hru na kytaru, ale i celý váš život, ale hlavně, abyste všechny tyhle ty věci mohli dělat, tak musíte žít. Takže proto je tam to hlavně žijte, protože bez života byste to nemohli dělat. Takže to je ještě taková věc, kterou jsem chtěla dodat, kdyby to někoho zajímalo. To je super. A ještě asi možná na závěr by bylo dobrý pozvat teda ještě jednou na ten tvůj YouTube kanál, protože tam budou přibývat nové věci, tak jestli jenom můžeš ještě říct ten název, ještě to tam napíšeme určitě do popisku, ale... No, takže můj YouTube kanál se jmenuje Naty Music s velkým N a s velkým M. Super. Tak jo, tak Naty Music. A já bych vás ráda chtěla pozvat do Mastermindu Komunikuj se, který se bude opakovat. Doporučuju. Vznikají z toho úžasné věci. Samozřejmě to není všechno moje zásluha, je to vždycky zásluha těch lidí, kteří tam přichází a ty lidi tomu musí být otevření. Ale je úžasný pozorovat, když jsme spolu začali pracovat
A já jsem ti to dneska už říkala, já to teda ještě zopakuju, že byla prostě to ustrašený káčátko a teďka jsi tak úžasná žena, která prostě to tam má připravený a prostě do toho jde. Takže, no já děkuju. Takže věřím, že ta práce na sobě má obrovský smysl. A jestli to tak cítíte, pojďme pracovat spolu, protože já za to budu... Pokud tam je ta nevyhnutelnost, tak to tak má být. No, ono je fakt jako pravda, že i když se cítíte dobře, tak na sobě pracujte, protože přijdou vždycky časy, kdy se třeba nebudete mít jako úplně na 100% a když jako sami se sebou budete umět pracovat, tak je to potom mnohem jednodušší, než to dělat v té situaci, když vám není dobře. Jo, takže ta práce se sebou by měla být jako na prvním místě v podstatě, no. Mělo by se to podle mě i učit na školách, ale to asi... Od toho vznikla Mindart Akademie, tam se to učíme, tam se učíme být odborníky na svůj vlastní život, ale ano. Já mám takovou vizi, že bych to chtěla zavést do škol, že fakt podle mě tohle jsou základy, kde bychom měli pracovat s tímhle, co ty říkáš, fakt od malička a zakořenit si to, protože zatím máme zakořeněný takový zvláštní věci, které nám do života moc nejsou dobrý. Takže tohle určitě s tebou souhlasím a je to přesně tak. Nečekejte na to, až přijde krize, ale buďte na tu krizi připravení. Začněte, když krize nejsou, začněte, když jste v pohodě, protože když začnete s tímhle, tak potom, jak přijdou ty těžké časy, a že přijdou, protože ty životní zkoušky chodí, tak jak nás zkouší nástroje, tak nás zkouší život sám. Přesně tak. Tak až ten život vyzkouší a zatlačí a zkusí tu ryzost vašeho charakteru, tak ať jste na to připravení. No, prostě jednoduše řečeno, jak kdyby začít v radosti a pak ta radost bude vždycky prostě, no. Přesně tak. Tak jo, tak já ti moc děkuju a vidíme se v dalším mastermindu, vidíme se samozřejmě i po natáčení, ale já vím, jasně. Ale vidíme se v dalším kole mastermindu a určitě na dalších takových individuálních setkání, protože vždycky uděláme spoustu práce. Tak jo, Naty, děkuju. Děkuju, ahoj, moc. Mějte se. Ahoj, hrajte, užívejte a hlavně žijte. Obsahuje všude plno, ale ty toužíš po kvalitních informacích, které tě vedou k jednoduchosti a podstatě? Zvu tě ke členství na Hero Hero do projektu Guru do kapsy. Za příspěvek pouhých 6 € měsíčně získáš spoustu inspirativních rozhovorů s lidmi, kteří začali žít jinak. Taky velmi kvalitní relaxace a meditace, které tě vyvedou z napětí a zmatenosti do uvolnění a jasnosti. A taky další seberozvojové tematické kurzy, které jsou pro Guru do kapsy zpřístupněny zdarma. Členstvím podporuješ v další autorské tvorbě a vzniku dalších projektů, které pomáhají svítit na cestu lidem, kteří to potřebují.